Právě teď je čas na krajský magazín, milí diváci, vítejte. Pietní akt k uctění památky Jana Palacha se uskutečnil také ve Zlíně. Lidé tady na počest tragické události zapálili stovky svíček. I přes mrazivé počasí zapálili lidé ve čtvrtek v podvečer na Gahurově prospektu ve Zlíně stovky svíček. Výtvarník Petr Dosoudil tak tímto happeningem už podruhé uctil památku Jana Palacha. Ten se 16. ledna roku 1969 zapálil na protest proti tehdejší politické situaci v Praze na Václavském náměstí. O 3 dny později pak zemřel. Ta akce k Janu Palachovi ta zrála dost dlouho, několik měsíců. Když jsem hledal vhodné téma, tak, aby rezonovalo, tak, aby se vůbec jako objevilo něco tady na Zlínském prospektu nebo na tomhletom náměstí, aby to oslovilo taky lidi. Od 16:00 odpolední začali organizátoři a příchozí lidé na prospektu tvořit řetěz ze svíček. Krátce před 17:00 je pak začali na počest Jana Palacha zapalovat. Letos poprvé pietní akt podpořil i Živý Zlín. Je to krásná myšlenka, nám se tak líbila, že jsme ho oslovili o tu spolupráci, protože Živý Zlín, jeho prioritou je starat se o veřejný prostor, pracovat s lidmi, kteří nejsou prioritně třeba pořadatelé akcí, na tom, aby se živý prostor ve Zlíně nějakým způsobem zveleboval, aby se zaplňoval. Ve Zlíně se podařilo rozsvítit světelný řetěz delší než 500 metrů. Téměř 800 zapálených svíček pak bylo až do večera dobře vidět i z protějších jižních svahů. Zlínský kraj podpoří rozvoj Baťova kanálu. Investovat bude poprvé i do údržby zimních turistických tras. Částkou 1 000 000 korun podpoří v tomto roce Zlínský kraj provoz Baťova kanálu. Peníze jsou určeny hlavně na sanování nákladů spojených s organizací provozu na vyhledávané vodní cestě. Je potřeba říct, že to je turistický cíl, který už tady si našel svoje místo, nejenom mezi lidima ve Zlínském kraji, ale našel si i svoje místo právě i u návštěvníků z celé České republiky. A má nějakou svoji historii a my bychom byli rádi, aby se to posunovalo někam dál, takže proto se snažíme vlastně podpořit právě i provoz tady této vlastně vodní cesty. Úplně poprvé bude kraj investovat i do zimních turistických tras. Finančně proto podpoří ty, kdo se starají o údržbu běžeckých stop. Podle radního Jana Pijáčka totiž dobře upravená trasa zvyšuje bezpečnost turistů. Pro tento účel kraj vyčlení 400 tisíc korun. Ta podpora je rozdělená vlastně takových jako dvou základních rovin. Ta první je fixní částka, která bude vyplacena vlastně pro takzvanou předpřípravu. To znamená, jestli bude padat sníh nebo nebude padat sníh, tak ta technika se prostě musí nějakým způsobem nachystat na zimu. A potom ta druhá částka, ta je větší, tak tu můžou čerpat právě ti, kteří upravují ty stopy na úpravu těch stop a to jsou vlastně jejich provozní náklady. Ti, kdo budou chtít žádat kraj o finanční podporu, musí doložit, kolik stop upravují a jak často se o ně starají. Pak jim teprve úřad dotaci uzná. Podobnou možnost připravuje kraj i pro léto, kdy chce podpořit údržbu cyklostezek. Nekorektní kabaret Zlínského divadla Ovčáček Čtveráček stále plní divadelní sály. A i když je zájem o toto představení po celé republice mimořádný, divadelníci už určili, že 7. února bude mít představení Dernieru. Uvedení nekorektního kabaretu Ovčáček Čtveráček zlínských divadelníků bylo velmi hektické. Autorovi Petru Michálkovi ještě ani nestačili zaschnout stránky scénáře a první představení ve Zlíně už bylo vyprodané. Ovčáček se stal bombou, jejíž rozsah všechny překvapil. To jsme nečekali nikdo, podle mě, protože původní myšlenka udělat nějakou srandu jenom tady pro naše milované zlíňáky. Herci museli zvládnout své role velmi rychle. Na zkoušení měli jen necelý týden. My jsme divadlo, které má 10 premiér do roka, máme 3 sály a najednou do toho všeho ještě přilítla tato bomba. To znamená, bylo to možné pouze pod podmínkou, že jsme ve volném čase to naskoušeli. Představení Ovčáček Čtveráček je především politickou satirou, která v dnešní době na divadelních prknech velmi scházela. Scénář vychází z velké části z přesných citací jednotlivých aktérů kauz, které se v posledních měsících vynořily kolem Pražského hradu a jeho okolí. A stejně jako postupoval život na hradě, docházelo i v jednotlivých představeních k drobným změnám. Počkejte, tak bavíme se o alkoholu. Ano. A sám říkal, že denně vypije 6 skleniček vína a 3 panáky. A vy tvrdíte, že to omezil, takže omezil pití. Tento termín používáte vy. Já si myslím, že není vhodné v souvislosti s
panem prezidentem popřípad termíny omezil pití. Jak byste to řekl? Já bych řekl, že pan prezident dodržuje dietní režim. My ho doplňujeme takovými bonbonky, takovými perličkami, co se týká toho úplně nejaktuálnějšího dění. Nicméně kostra příběhu, která stojí a padá s příběhem Bradyů, zůstává. V nekorektním kabaretu se kromě mluvčího hradu Ovčáčka objevuje i Dalaj Lama, Jiří Brady s manželkou, několik politiků i hradem vyznamenaný zpěvák Daniel Hůlka. Po dvou vyprodaných představeních v Brně se uvedení nekorektního kabaretu dočkají koncem ledna ještě i diváci v Ostravě. Svou pouť po divadelních prknech zakončí Ovčáček čtveráček symbolicky ve dvou představeních v divadle Za plotem při psychiatrické léčebně v Bohnicích. My jsme ji už několikrát odsouvali, takže by se mohlo jevit, že to jako takzvaně neumíme utnout, ale my jsme hledali tu tečku. Potřebovali jsme, aby prostě to skončilo na nějakém jakoby pomyslném vrcholu. Derniéra Ovčáčka čtveráčka bude kvůli enormnímu zájmu navíc v přímém přenosu uváděna ve více než 60 kinosálech v celé republice. A to v úterý 7. února od 17 hodin a 15 minut. A teď se tak nějak bez zbytečných diskuzí rozejděte. Ve Valašském Meziříčí je otevřena nová výstava věnovaná rádiem řízeným modelům. Svým rozsahem patří mezi největší výstavy, které byly u nás pořádány. Že je skutečně na co se dívat, se přesvědčíte v následující reportáži. Modelářský ráj, tak můžeme bez nadsázky nazvat novou výstavu RC Modely zblízka v Meziříčském zámku Kinských. V šesti sálech jsou k vidění rádiem řízené modely letadel, lodí, automobilů a ponorek. Jde o jednu z největších modelářských výstav u nás a již v den vernisáže 19. ledna vzbudila velký zájem veřejnosti. Hlavním partnerem pro vytvoření výstavy byl Valašský letecký klub a pridružené organizácie a potom samozřejmě město Valašské Meziříčí, které nás už podporilo. Tu výstavu jsme připravili jednak proto, aby jsme nějakým způsobem prezentovali tuto modelářskou činnost a druhak proto, aby jsme nějakým způsobem ukázali dětem, že jsou věci, s kterými se dá chodit hrát ven a nemusí sedět u počítačů. Z převážné většiny modelů jsou modely z regionu, ale samozřejmě některé exponáty máme od kamarádů, kteří přijeli v rozsahu od Uherského Hradiště po Ostravu. Jeden model je z Trenčína. Zaslouženou pozornost budí soubor modelů stíhacích letadel z první světové války. Tady ta historická část výstavy je o modelech v měřítku převážně 1:3 a jsou to polomakety a makety letadel, které opravdu létaly v první světové válce. Aby se to divákům dokreslilo naprosto všechno, tak jsou tady vidět i ukázky pozemní bojové techniky, stanu, zázemí, různé přepravní techniky, které v té době samozřejmě na každém letišti a na každém opěrném bodu nesměly chybět. Světovým unikátem jsou RC modely ponorek vsetínského modeláře Otto Gerži. Tady ty výstavy se tady málo konají ve Zlínském kraji a jsem rád, že to vlastně veřejnost může vidět. Nemám to jenom doma ve vitrínách celou dobu a vlastně ukazuju tady pár modelů ze své sbírky a všechny ty, co tady jsou prezentované, tak jsou vlastně plně funkční, vybavené vlastním ponorným systémem. Výstava RC modely zblízka je přehlídkou zručnosti, dovednosti a úžasné trpělivosti zapálených modelářů. Co přináší koníček vyžadující stovky hodin práce? Klid, pohodu, adrenalin při létání, uspokojenost, něco si dokázat, něco předvést, něco vytvořit vlastníma rukama. K výstavě jsou připraveny vzdělávací programy pro školy a těšit se můžeme na závěr výstavy neděli 12. března. 12.3. by mal být v rámci derniéry velký letecký den, nějaké polétání v parku. Výstava je otevřena denně mimo pondělí od 9 do 17 hodin. Děkuji vám za pozornost, milí diváci, a zůstaňte s námi i nadále.